Zabit. Mě nikdo nedostane. Já nechci mít zadek jako ty kaktusáku. Ještě jsme s ním neskončili. No, tam je stejně odsouzený k smrti. A když se vrátí, tak to od nás schytá. Jo, slyšel jsi to? Když se vrátíš, tak to schytáš. Mufasova smrt je hroznou tragédií. Ale ztratit Simbu, který sotva začal žít, je pro mě hluboká osobní ztráta. Takže jen s těžkým srdcem se ujímám trůnu. Ale z popela této tragédie povstaneme a uvítáme úsvit nové éry, ve které lvi a hyeny půjdou společně vstříc velké a zářivé budoucnosti.